Ce dată aici? Ce bine n-aș clasa vece. Ahoj. A taková ty pece, tak tím, že má bolí tata. To je delikatesa, dívejte. No a na co, mi robí, na co ten pas? To ti jako neřeknu, to nevím, ale každopádně to o tom. Já se připadám, že jsem někde u moře, teď ještě ten pas hnul. Když jsem měl tu skvělou dovolenou, jako v té Polynésii. Polynésii. Já bych si rád zajel do té Polynésie. Aha. Verunko, pojď na svejče. Hlavně takhle věci píte. To jo, jo, ale ještě jsme nenali. A teplá, nedůvěra. Tak Mírku, vem si, protože my máme toho...